Pojďme se podívat, co můžeme všechno udělat v rámci plánování zahrady. V první řadě potřebujeme namalovat zónu a pozemek. Tady mám svůj pozemek. Potřebuji si přidat zóny a například i kde mám třeba nějaké budovy. Přidám si kůlnu, která je vysoká 4 metry a přidám si taky svůj dům. Je vysoký 8 metrů, to se pak použije pro výpočet slunečního svitu. Potřebuji přidat rostliny, pojďme dát řadu dubů po 5 metrech a chci je mít do budoucna třeba tady. A ještě si přidám jednu rostlinu a to je habr a ten mi roste tady. Můžu si přidat i fotoznačky, jít po zahradě a vyfotit si, táhnu, vyfotím si z nějakého úhlu zahradu. To potom slouží pro vizualizaci. Můžu vizualizovat například i z plánu. Letní, zimní zahradu a vytvořit vizualizaci. A rázem z 3D plánu máme nějaký návrh. Dále si se můžu přidat různé další struktury, jako je například bazén, nebo i vyvýšený záhon, kompost, brána. Můžu měřit a taky nastavovat kótama délky a úhly. Případně si udělat i pokud chci třeba někde tak nějakou pomocnou linku. Zobrazovat, skrývat. A vpravo mám seznam všech svých rostlin, všech svých struktur a zón a můžu si požádat o návrh rozmístění rostlin po mé zahradě. A vidíte, že už tady mám nějaké návrhy. Můžeme se na to podívat a zkontrolovat.